Napadlo vás, proč má drejdl jenom 4 strany? Tak někdo si řekne možná proto, aby se tam vešlo to důležité sdělení Nes Gadol Hayasham v Izraeli Hayapo a odtud se potom odvíjí pro ty domácí hazardy, protože při světle Chanuky se nedá dělat nic jiného, než hrát o prachy, Židi byli vždycky na prachy. Ten drejdlovej mariáž, který se očividně musel narodit v diaspoře, protože s tím písmenkem pej po, ten zázrak se stal tady po, nějak nepočítá. Kdy nun je patrně nim, teda ber to všecko, gimel naopak gib, tedy dodej do banku, hej je potom half, polovina, a shin bývá někdy štej, jako zůstaň stát, šád, jako škoda, že to propadlo bankéřovi, anebo šik, jako pošli to všechno tomu, kdo je další na řadě. Pravidla se řídí místním minhagem, zvyklostmi a vy všichni, kdo hrajete Scrabble, ať už v angličtině, češtině nebo v hebrejštině, dobře víte, jaké hádky u toho políčka v rodině bývávají. Ale my víme, velice dobře víme, že existují 4 světy, 4 poznatelné rozměry dušenky a taky 4 písmena, která jsou nevyslovitelná. Takže by nás mělo především zajímat to, co je uvnitř drejdlu. Čímž ovšem nebudíš řečeno, že takový domácí hazard je něco odsouzení hodného. Celý náš život je hazard, tak proč si to neskusit během radostných a světelných svátků Chanuka? Za předpokladu, že dřív než se pustíme do posunování čokoládových nebo i skutečných mincí, že si uvědomíme, že světlo a zdroj světla jsou jasně popsány v biblické knize Přísloví, myšlej, jednoduchým koánem ner mitzvah ve Torah or. Zkusme si představit drejdl ne jako káču, ale jako krasohled. Krasohled naplněný nádhernýma čtvericema znaků. A když si s ním dobře zatočíme, tak se ta písmenka vymění. A během chanukového posedávání můžeme dospět k neuvěřitelným zázrakům. Nes Gadol Hayasham, nefesh ruach, nešama a nešama šel nešama, čili chaya, šabat milá, chodeš, haclacha, a nebo taky Mase, Dibura, Kavana a Mechashava. Což všechno, všecičko, jsou jen a jen projevy onoho slavného a svatého 4písmene tetragrammatonu Judkej Vavkej. Jestli chcete, pojďme si o tom povědět více u nás na Lámedvavu. No a pak můžeme měnit znaky na celém drejdlu a budeme-li je moudře měnit alespoň v myšlenkách, tak nám už může být úplně ukradený to, jestli nějaký Juda Kladivo Makabí rozbil budku nějakým opresorům a zejména nám bude totálně ukradený, jestli někdo říká, ejhle, tento nebiblický svátek připomíná v podstatě vojenské události, vojenské vítězství a co to teda ty Židi mají jako protipól těch křesťanských Vánoc za podivný nápady oslavovat nějaké vraždění a válku. My nesmíme zapomínat na jednu skutečnost. Ono to světýlko nehoří bez oleje a ten olej potřebuje nádobu. Jde o to, je-li ta forma na dostatek oleje produkujícího světlo formou formální, anebo formou, která dává pouze a jenom příležitost svítit. Proto taky Hilchot, tedy pravidla o Chanuce, říkají, je lauter egál, v čem to bude. Ale koukej, aby to jasně svítilo, protože světýlko, tedy světník, je micva.
a světlo jsou přirozené zásady všech vesmíru. Tora. Amensela Jeichem.